Takže čau, tady je Dajlang a máme tu dneska i Dajku, konečně, na prvním videu. A je ti vidět ruka, Kájo. Jo, máme tu moji nevlastní sedru. To nepotřebujete vidět. Ne, tak jo, bude tam i ona, kdybyste ji chtěli, abyste mě nehejřovali. Dej tu hlavu dolů, nejsem vidět. A tohle je vlastně Sister Tag. Jo, ale takže dneska točíme Sister Tag a dám si bonbon, chcete taky? Já si to tady zatím bude vykecat. Dajko, chovej se slušně na videu. Hele, je to můj pes, ne tvůj. Vždyť jsme sestry! Ach bože. Tam zase něco bliká. Káju. Jo. Tam něco blíká. Jo, dobře. Takový to. Když tak taky točím na YouTube. Jenom já a on. A on. No se na to vypadne. Takže můžeme jít na to. Takže máš tu první otázku, nebo mám začít já? Kde jste se potkali? Teď jsme skoro jako segry. Nevlastní. Ježišmarja, teď je to úplně jasný, ne? Kde ona mě potkala v porodnici? Ne, mě je 14. I je 12? Druhá otázka. Kolik vám je? Je 14, mě je 11, takže vlastně 3 roky, prostě mě bude teď 12. Mně bude 15. No, řekněme, že 3 roky jsme od Jo. sebe. Takže ona mě ve 3 rokách, když jí bylo prostě 3, tak mě viděla v porodnici. Jsem jí takhle koukala. Takový, co to je za oblík? Ne. Ona neuměla mluvit ve 3 roky. Já jsem takový inteligent, že už jsem uměla ve 2 letech máma. Máma. A uměla jsem i Hele, já umím. Ježiši. Já jsem uměla Anča normálně. Já prý Anča. Musíš to umět vydat ty. To je Dajka, ne já, jo. Vy jste věděli. Máte rádi přírodu? Jo. Jasný. My jsme skoro každý den spolu venku. A jsme sestry, ne abyste tady mi psali, že jsme něco... Natáčíte rádi na YouTube? Jo. Já. Máte rádi psy? Máte rádi kočky? Ne. Ale jakože jo, já mám kočku teda. Ty máš kočku, proč mi o tom neřekl? A jo, vlastně. Já jsem vypadla, ne? Bydlí to na to. Víš co, taková horka. Jo, tam ta. Jsme děti z huby. Dechni na ní. Ona to nejde děti. Mě nesmrdí způsob. Máte rádi YouTube? Jo. Prďa. Vržeš to židlí. Kájek je On jeden. má úplně. Máte rádi školu? Ne. Máte rádi tenis? Jo. Jo, asi jo. Já jsem sice nehrál, asi jo. Asi jo. Už je 31, já musím za tátou. Tak ho pozdravím, já dneska nepůjdu. Dneska se byla u mě. Takže čau. Ještě ne, já si to pak dokončím. Takže dneska musí Kárča tady za tátou, takže se rozloučíme. A za mámou. Jichu. No, za její mámou, za mojí ne. Za její tetou. Jo, no, já ji taky někdy říkám mami. I když nedopatřením, ale jo. Takže zatím ahoj.